Pozor! A máme ulitý startík, počkáme na časomíru, než se vynuluje. Vše je v pořádku, takže pan starter může pokračovat. Můžeme pokračovat. Závodníci na místa, připravte se! Pozor! A je odstartováno! Tentokrát bez problémů. Zatím to vypadá pěkně rozběhlý. Uvidíme, jak se to rozběhlo. V roce tady vyhráli, tenhle čas na to stačí nebude. Ano, je to, bohužel to stačí. A je to velká škoda, protože levý proud 17.77. Ne, ale já doufám, že to bude. Kluci se pochlapí do příští soutěže, protože příští soutěž určitě.